proto tady je vzadu. Mě nebude někdo platit. Já jsem myslel, že půjdou jenom kluci dneska. Nebo že by to byli převlečení kluci tady? Ne. Ahoj, tato. Úsměv. To nebylo moc přesvědčivé. Danovi upadl řetěz, jo? Spravíme. Už mu to tam profesionální servisář spravuje. Jo, to je dobré, to bych potřeboval. Usměj se pěkně. Nejmladší účastník. Ještě ta holčička malá. Kuk. Usměj se. Jak se jmenuješ? Natálka. Natálka. A bratříček? Kristián. Kristián, jo. Tak jo. A to je pěkné jména. První, Petě, jo? Dobře, takže tak Hubertu není problém, ale Hubertu tam je to půl kilometru. To jasně, tam není problém, ale... Tam se ale, domluvíme. Pak se domluvíme. A domluvíme se teda, aby vždycky ten zametač tam někoho zametl. No. V případě zavolal... Je nik se děluček rád, jenom si členky byl úplně spokojený. No, já jsem viděla, že prostě přijel, no jako mnohem dřeče. On říkal, že si myslel, že to bude jak minule. Jo, že on měl rozdělaný skutečky, takže to nešlo zbalit.
Je nějak tam? Máme nějakou svačinu ještě? Máme, neboj. Javor, že máme svačinu. Terstrus? To je taková věc, kterou zkusíš jenom jednou v životě. To zkusíš jenom jednou v životě. No ano, ano, ano. Dobrý, ještě. Jo, jo. Dobrý, ještě chvilku. Jo, jo. Ještě chvilka. A bum do sestě. Umba, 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 u. Jo, toto je posvátný poptik, který je u kterého teda živu, ale jakmile ten pokřik skončí a já se podívám a uvidím kohokoliv. Jo, to bylo, jak jsme hráli na Řešině, tak ho zastřelím. Aňa, Jeňa, čup. A Natálka, tak ta byla pomalá, tak musí zpátky. Kde jsi tady dostal, David, jsi byl nějaký moc rychle. Tak ty se ještě proběhni tam, aspoň ty kolů. Dani, nechej toho. Dani. Mami. Nechej toho. Tady se chystá odstartovat. Já jdu na jiné skupánek, pojď sam tam. Hej, Indro, jak je to tady rovně s jirem? Masa v kryču. Markéta to vzdala. Kluci, ale úplně na ty ostří strokánky nemáte kola. Tak Jakub nebo Ondra, kdo z toho? Jako první jede. Ondra a těsně se vyhnul kolizi. Jakub. Mistrovsky vybral. Ty brďo, to bylo něco. Natáčím. Už jeďte, já furt natáčím. On jede
Jeď. Jeď. Pozor, někdo se řítí. Paráda. Já filmuju, jeďte. Paráda. Ale pozor na Markétu. Jo, můžeš. Rozšlap to pořádně. Trochu málo jsi to rozšlapal, Dani. Pozor, pozor, pozor. Dobrý, příště. Ale Markéta to zvládne, v pohodě. Jedem, rozšlapat pořádně. Ale jo, to bys dál. Sice jako kolo by to odneslo, ale... Jedem šlapat, to se musí hodně rozšlapat, paráda. Někteří už to zvládají úplně suverénně. Tak poslední jízda, protože už pojedem. Ondra jede a hop! Paráda, Ondra šampion. Jeď. Ano, jeď. Paráda, dobrý, ještě kousíček. Ano, ano, jedem, Markétka. Tak se pořádně rozjeď, doufám, že to nemáš tam vpředu na nejmenším disku a jedem. Dobrý. Perfektní. Ještě někdo? Jedem. Asi už. Já jsem se odrazil. A bez toho kola. Ne, že jsem se odrazil. Takhle se skákal. Takovýhle skokánky jsme měli. Pískovně. Já jsem myslel, že pojede na ty skokánky a už jsem se těšil na rozmácený kola. Tak zatáčky a líbí se nám to. Hotovitý, jo. Dobrý den, paní. Chceš pití? Vyhrála jsem to. Vyhrála jsi, no jo, já na tebe jsem prostě neměl, no. Já jsem tě nedokázal předjet, jsem se opravdu snažil. Určitě. Co měla minule mamka. Ne, halo! Stát! Já pojedu první, jo? Zbytek pelotonu horko těžko dorazil na další. A jedeme. Shromaždiště. To je moje trauma z dětství. To je výlet u školání. Jo, že jste to dorazila. Že se někam došlo. Tome? Matěj, poslouchej, budeš mít mokrý bocí, nebudeš? Ale jako kdyby pršelo, že? Pojedeme. Nějaká společná fotka už dlouho nebyla. Tam se dá k tobě hodit mikro SDR? Nedá. Nedá? Nedá. Ale já vám to někde nazdílím, nebojte. Asi tam zítra už počítám.
To jsou pěkný fousty. Kde jsi s ním přišel? Cože? Kde jsi přišel k těm fousům? U té zmrzliny. Aha. Ona se tam může. Jasně. Břeclav, zámecký pivovar obnovil produkci a toto je úplně první den, kdy prodávají pivo z tohoto pivovaru. Opět. Jeda, co pak to papáš? Dobrý. Tak ta loď je jako hodně špatně převratitelná. Aha. Ale nesmí ten člověk zazvat a přivolit, když to tebe drbne, tak ty se lekneš. A třeba instinktivně jdeš na druhou stranu, to je přesně špatně. Asi, ten druhý je tam to taky nakloněný. Takže je potřeba jakoby držet ten balans oba dva. A většinou, když je někdo jako trošku jenom nezkušenější, tak to hodí na tu stranu a už to tam. To je zlo, ne? Proto právě... A ještě v lepším případě se pak chytne špagátu a stáhne sebou. Přesně tak, no. Já když padám z lodi, tak zásadně... No, tak balava má na boku špagát, no. Vy tam máte jakože madlo lodí, myslím, okraje lodí. No, vlastně to byly laminát. Dani, opatrně. Pozor, mě docinká. Musíš lepředit. On musí, to je závodník. Pápa. Poslední závodníci. Zadní část pelotonu. Proč nám to zahazuješ? Ne, pojďte se mnou. A musíte spolupracovat. Výborně, spolupracovat. Nevadí. Takže, ale ne, počkej, Vítko, cílejte, hned vyklidujete jistotu. Jo? Podávejte si, roztáhněte si a podávat míček, vykrajní, kde je, když, komu. Co? Vítko, je tohle, Počkej, on je za stromem. Pojďte ho uklíčit. Kuku! Ne, to je nebezpečný. Nahraj tomu den. Tak.
Ano. Tak, výborně. To uprostřed cesty, no. To je nějaká hájenka, že jo? Tentokrát už tady moc nejezdíte, protože... Vlastně se... Ora, jde, dobrý! Dobrý ještě. Co z vás to bude?